Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení v Láskovinách. Já už tady jenom domíchám kartičky a mrkneme se na to, co vám chtějí povědět. Jste zvědaví? Já jo. Tohle a jeden zlatý kartopád.
Vy sami o sobě jste docela jako hodně komunikativní, hodně zcestovalí, rádi cestujete. No a když se vrátím k té komunikaci, tak hodně jako vysíláte i myšlenek, obrazů a ten druhý je schopný ty obrazy pak přijímat, že hodně i pravdu jako svého srdce dokážete přenést na lidi ve svém okolí, nejenom na toho jednoho konkrétního člověka. A i mi chodí, že si dokážete žít ve svém vlastním malém světě a v něm se cítit dobře a v něm v rámci něho i konat nějaké cesty. A druhého voláte svými vhledy. Máte to velmi podobné štírům, svými hlubokými vhledy, svými znalostmi, těmi o životě, svými zkušenostmi, určitým rázem ve svém vyzařování, schopností nakládat s financemi. To neznamená, že musíte mít hodně, ale jste schopni s tím, co máte, jako vyjít. To, co přinášíte, je určitá míra dobrodružství. Vy máte jako dobrodružství v krvi, v tom dobrodružství je určitá míra malého nebezpečí, ale mně přijde, že to je jakoby v pohodě. Plus, navázáno na ty finance, je to schopnost jako s těmi financemi dobře nakládat ve smyslu, tak do čeho je dneska investuju, spíš do toho anebo do toho druhého. Jo, že, to, že si nemůžete dovolit všechno, ale jste schopni balancovat, řekněme na ostří nože. Ale jako s obezřetně, ne jako bláznivě. Toho druhého odháníte katastrofickými scénáři, příběhy, odháníte ho i třeba mírou nejistoty, kterou ve svém životě zažíváte. Jo. A ten druhý to cítí z vás, ale přesto, že tam máte jako klid, takže mně nepřijde, že by to bylo špatně. Jo. To dostáváme se do různých životních okolností. A druhého může odhánět třeba nejistá vaše situace ohledně bydlení. Jo, že nemáte svoje ku příkladu, ale že to je pořád nějaký takový nejistý. Na čem nesejde tomu druhému a nesejde vlastně na tom i v vašem případě je, nakolik se umíte radovat s přáteli a nesejde na tom, a jestli umíte oslavovat nebo ne. To není kvalita, kterou by ten druhý hledal a tím ho vlastně ani nezískáte. Ten druhý je ve fázi nějakého přechodu mezi starým a novým světem. Musel toho hodně jako pustit z toho starého světa, nemůže si do toho současného nic moc vzít, konec konců ani neví, do čeho on vlastně jako skočí. Takže musí plánovat takhle, musí pěstovat hodně jako důvěru. Ale přijde mi, že nějaké možnosti se mu určitě otevřou. On vás volá schopností závazku. Jo, dokáže si představit svatbu. Tak, jak někteří lidé říkají, že nepotřebují papír, tak on bude rád, když prostě ta záležitost v lásce dojde do bodu, kdy se prostě potvrdí jako oficiální cestou. To, co přináší... Je zajímavé, že to, co přináší, je to, co od vás trošku jako odhání. Ty scénáře katastrofický, a nervy, ty hrůzný představy, co má, plus málo času mi chodí. On nemá moc času. Buď si ten čas neumí nějak zorganizovat, anebo má skutečně tolik jako práce, že neví, kam dřív skočit a pak v noci se koulí z jedné strany postele na druhou a je to takový nervík uzlu a to přináší. Konec konců, ale kdo říká, že vy to jako nemáte rádi, třeba vás to sklidní, že je někdo takový, jako jste vy. A odhání vás tím, když začne pozitivně myslet. Když začne být jako moc na koni, když začne mít pocit, že zvítězí, nebo že musí zvítězit. Ale na druhou stranu, jak se jinak může dostat z energie takové té porážky? Jako jo?
ale z nějakého důvodu vy ho máte radši v téhle energii. Na čem nesejde v jeho případě je, jak moc nebo málo je zajištěný. Kde stojí i pracovně. Ono to vypadá skoro jako když se má učit teď nějakým novým věcem a má z toho trošičku bobky a i mi přijde, že tam je malý sebevědomí kolem toho. Vaše společné energie jsou ale krásné. Citlivost, vnímavost, radost, řekl bych i láska. Z andělů hvězdného Avalonu tady máte Cebiela. Cebiel, to je docela dost vášnivá karta, i když to vůbec tak nevypadá, protože Cebiel je setkání s drakem, který kouše, nebo s hadem, který kouše, a je to vlastně kousnutí inspirací, ale i kousnutí sexuální. To, co se děje, je tvou odpovědností. Neklid, nespokojenost, napětí, to je nechuť přebrat odpovědnost. Nečekané události, realizace plánů, kosmické vhledy, nápady, kousnutí inspirací, nepříjemné, ale obohacující. Konec konců on vás může i nějakým způsobem skutečně kousnout. Ten Cebiel ale do života také přináší pod svou energií i lidi třeba na jednu nebo na dvě noci. Jo? Že jeden den to vypadá úžasně a druhý den to prostě jako končí. Ale tím nechci generalizovat, jenom že ten Cebiel to taky reprezentuje. Z karet jak nahoře, tak dole. Tady máme kartu sudiček, co znamená, tady to spojení je nějakým způsobem vám souzené. Je to o propojenosti duší, co znamená, vaše duše se mají potkat. Takže konec konců vy to už nějak vnitřně víte. Máte si toho hodně co předat. Je tam sdílení a vědomí. Z hvězdného poselství. To je mimochodem, ale opravdu nejčastější kartička hvězdného poselství, která tady padá. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Vemte si to jako meditační okruh. Meditujte si nad tím, přemýšlejte si nad tím, co vám přijde, to vám přijde. Potká tě půvabná osoba, vaše srdce se setkají. Jo! Konečně tady je takhle potvrzení krásné lásky. Já myslím, že to je super. Já to nebudu teď už dál ani rozvádět. Užijte si tu krásnou energii.